poletíme, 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 poletíme. Na zemi jsou děti, ze vesmíru letí, ti kružaní v samé atomy. Hvězdy pokrývají, a děti časa hrají, možno taky 100 atomy. Plné dětí, jsou tě světy, o kterých každý večer sníme. Nasadněme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Чехословацкое телевидение «Братислава», киностудия Готвальдов представляют фильм Вацлава Павла Боровички и Франтишека Волчака. Приключения в каникулы. Автор сценария Эва Криванкова. Третья серия. Свадебное платье. Bemutatjuk a Csillagok küldötte című filmsorozatot. Írta František Vlček és Václav Pavel Borovicska. Első rész, a jelenség. Jsou tě světy, o kterých každý večer sníme. Nasadněme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Trên trời rơi xuống. Na zemi jsou děti, ze vesmíru letí, ti kružaní v samé atomy. Hvězdy pokrývají, a děti časa hrají, možno taky 100 atomy. Plné dětí, jsou tě světy, o kterých každý večer sníme. Nasadněme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme.
plný dětí, na pošasy letí. Možno, že zajtra ráno přistane na okraji lesa, aj bude slnku klesat a na zemi už zostane. Plné dětí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz nasadnú do rakety, možno, že ich uvidíme, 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 keď priletia za nami. Na zemi sú deti, ze vesmíru letí, je kružaní v lesamé atomy. Hvězdy pokrývajú aj děti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné dětí sú tie svety,